Miroslav Špínek na kameře Jiskra TV před utkáním. Jste rozcvičen? Řádně? Jsem. Jestli jste řádně rozcvičen? Já si to nechám až na potom. Dneska vidím, že tady už hořela tráva. Myslíte, že i po zápase nebo bude hořet tráva, nebo jak to vidíte? Jo, myslím si, že budeme pokračovat v tom, co jsme minule tam začali, takže... To bičově, jo, myslíte? Myslím bičově. Ano, ano. Prostě chytlo celý, že jo, to jsme viděli. Jo. Taky podle toho vypadal ten výsledek a dneska na to navážem. Branky střelí? Myslím si, že branku střelí Ludva Tumas. Jo, hlavou, jo, z rohu. Ale já budu kopat roh. Nevím teda, domů to tam nacentuje, když jsem dneska na lanici. Nevím, bylo čas, jak míra nastoupit. Jo, takhle. Branku z rohu. Ale a pak se určitě trefíme, já když nastoupím. Už si myslím, nevím. Takže to bude 0-2, no? 0-2. Děkuju vám za rozhovor, děkuju. Dobrý večer, dobrý ráno. Prosím vás, jak to vidíš? Já to vidím takhle, že to bude dneska velmi těžký soupeř, protože jsou to chlapci šikovní, že jo? Líbík to neřek. Že ne? A dáš golo? Co? Jo. Uvařený jako hovado. Jsi jako hovado? Co má to rozdechat pořád. Jo? Těžký to. Tráva dobrá? Hodně tvrdý je to. Pan Roubal to vidí jak dneska? Vlapší. Jak se cítíš před utkáním? Cítíš se báječně? Ano. Soupeře vidíš jak? Vidím ho, že budou mít zelený drzy asi. Já jsem nečekal, že přijedou v oranžový. musíme na ně vidět, nebo je to nic jednoduchý. Dobře, děkuju. Jan Švihořík, brankář, ještě do řece. Dobrý. Voda. Jsi v pohodě. Chcete prostý? Jedem. Ale rozcvičuju, ne rád. Míro, pojď! Tady chlebe, nejte pomalý! Jo? Ty vole, ať se rozsvítí, já nebudu. Ty vůbec neposloucháš, že to mám lidi. Míro! Tady co se nebudeš poplatí, vole. Míro! Ty vole, dáš tě druhé džavy, ty vole, to už zase budu. Ty vole, už je škoda rubit, tak tam je. Džavy, dávej! Hezky! Dobře. Pomož! To je zaháněná, no vej. Hezky. Šup, go, hezky. Gol, gol! Jo, kolika tam je toho? Půjde ven, vole. Já bych chtěl vidět tu radost. Jo. Jo. Hezky, to bylo hezky udělat. Super. Jsi hezky, žavy, výborně. Ne, já pokládám dneska ne. Já jsem slyšel, že si Česi... Já jsem slyšel, že si Česi strýdá, tak jaký to je? Bejt strýdou. No jo, jaký to bylo, ty vole, gratulujem strýdou. Vole, strýdou mi, ve. Gratulujem strýdou, jsi opravdu dobrý. Jsem pyšnej. Jo, pyšnej. Pyšnej strýdou. SK. Hezký. Kolik pavuje vážil, kolik pavuje věřil? To ne, tak jsem to neskoumal. Řekni mi, jak to s ním vidíš do budoucna. Střední záložník to bude levák určitě. A trtáme na okotek. A to je tvůj co? Můj synovec. A pokud bude ten střední záložník? Po mně, ty vole. Samozřejmě. To taky jde ještě? Kde bude začínat s kariérou? Ne, jo, ještě uvidím kam ho, jakým směrem ho pošlem. Vypadá to na Českou Kubici, ale já bych radši na Slávy. Hned. Vypadalo to velmi zajímavě. Jak si udělal myslí zápas, tak to je klasická otázka. Měla to náboj správný, oni chlapci z ty zeleným dresech mají dlouhý rukávy, jim horko, proto se přehřívají a musí rychle běhat. Jak jsem viděl ty dva goly, co ty dva goly, opravdu bylo to moc pěkný. Jo, dopadalo. Nevím, pokud jsi zrovna koukal do telefonu teda. Nemůžu si uvědomit, myslím si, že Lukáš Roubal, který opravdu že jo, ty útočné vazby splňuje. A to jo, Petr, udělal gol první. Udělal gol první, no, takže Petr Doší taky. A jak by si hodnotil hlavně teda Petr Došního gol, jak to trefil výborně? Petr Doší opravdu to měl strašně těžký. Myslel jsem si, že to překopne. Pěkný, děkuju moc. Děkuju za to. Jaký máš pocity z přihrávky na gol a daň gola prvního? Třetího golího. Tak dám si že pěkný, ještě by to chtělo nějaký přidat. Tak určitě. Šancu jste tam měl. Ty to natáčíš, kámo? Ne, ty vole. Ty to dáš někam? A Luděk Lejtl, prosím vás, tady vidíte hráče. Jsme už jeden. Ahoj Martine. Ahoj Jirko. Tvůj svěřenec dneska chytil takový 2-3 goly, viď? Jak jsi ho připravoval na zápas? Co jsi mu poradil na tyto borce z Prahy?
Díky za to. Jak jsi viděl ten svůj gol? Skvěle mi to přidává. Zde máš tátu. Díky, díky. Dávej. Dávej! Můžeš zajít do mě! No, hraj. Co? Jo. Hezky. Jo. Roubi, dej gola. Ty vole. To bude 4-0, jo? Jo. Ty vole, pěkně to vyrazil. Pozdrav diváky ještě. Faninky naproti. Petr Mužík, děkujeme. Lego. Beri. Jo! Gol. Takže po utkání Jiskra Dobrožnice Meteor Praha 5-2 na, sice na půdě soupeře. Mám u mikrofonu Jiskra TV hostujícího kouče Standu Purkarta. Stando, jak jsi dneska viděl ten zápas a vůbec komentuj průběh. Tak my jsme sem k tím přijeli, prostě, že nás nečeká nic jednoduchého. Na tohle hraje uvolněně. Začali jsme dobře, dali jsme rychle dva góly, mohli jsme se uklidnit, ale bohužel takovou naší dneska lehkou vážností s podvědomím toho, že tam vedeme 2-0, jsme soupeři dovolili první poločas, si myslím, až moc šancí, takovou nějakou svoji neschopností, nebo to je neproměnili, takže jsme ten poločas udali 2-0. Ve druhém poločase do stavu 4-0, bylo to 4-0, jsme hráli poměrně dobře, zodpovědně, dozadu soupeř nic neměl, pak bohužel jsme opět polevili, dostali dva góly a pak už to byla taková hra, pak už se to utkání spíš dohrávalo. Takže dneska předposlední utkání sezony, příští den se budeme loučit se sezonou velmi úspěšnou, zápasem s Louňovicemi, takže jenom v krátkosti k tomu soupeři. Tak určitě je to pro nás výborné utkání pro doma, protože vlastně tady tím, já nevím, jsme šestkrát neprohráli, nebo šestkrát v řadě teďko vyhráli, přiblížili jsme se Jirnům na bod, takže je ve hře nakonec ještě i druhý místo, všechno se rozhodne příští týden, takže určitě pro nás utkání s velkým nábojem, já věřím, že se na něj dobře připravíme a že potvrdíme tady tu formu z těch posledních 6 zápasů a dotáhneme to tím vítězstvím na co nejlepší umístění a potom se rozjedeme na dovolenou. Díky za rozhovor. Jsi tvojí jízdu. Jasný. Ty vole. Numero uno. Numero uno. Uno presto turiendo.